sobotu 24. ledna se na vsetínském zimním stadionu odehrálo již 35. kolo druhé hokejové ligy. Domácí celek Vsetína sehrál duel proti ostravské Porubě. Poruba dostala výhodu přesilové hry už 45 vteřin po úvodním buli. Přesilovku však hosté nevyužili, ale úspěchu se dočkali v čase 3:17. To při útoku 2:1 uspěl Hulva a poslal svůj tým do vedení. V početní výhodě si zahrál také Vsetín. VHK svou výhodu dokázal přetavit v branku, když se z hranice levého kruhu prosadil Kolařík. Srovnání domácí hráče nakoplo. 3,5 minuty před první sirénou se po buli zmocnil puku Vrba a z dálky umístil puk do brány hostů. Vedení Valachů ale netrvalo příliš dlouho. Za 2:20 bylo opět srovnáno. Do prostoru mezi kruhy dostal přihrávku Buček a ten chladnokrevně zakončil. Do šaten se šlo za stavu 2:2. Ve druhé části se na gól čekalo téměř 8 minut. Trojce Vaněk, Kolařík a Vítek se řítila na bránu a posledně jmenovaný po ukázkové kombinaci poslal Vsetín do vedení 3:2. Žlutozelení se nenechali ukolébat příznivým skóre a chtěli svůj náskok zvýšit. To se podařilo v poslední minutě druhé třetiny. Slováček si vyměnil puk s Ambrůzem a ten pak přihrál na neobsazeného Grebeniuka, na kterého čekala odkrytá brána a domácí vedli už 4:2. Poslední třetina se hrála ve volnějším tempu a snad i proto dostala Poruba šanci snížit stav. Polovinu hřiště projel Zachar, který trefil jen Hromadovi Betony, ale pak se puk odrazil od brusle Jakuba Švarce a skóre bylo rázem 4:3. Dramatické chvíle zápasu přišly na samém konci. Vsetínští byli dvakrát přísně vyloučeni a Poruba ve snaze srovnat skóre hrála powerplay. Domácí tým si však výsledek dokázal pohlídat a vítězstvím 4:3 se vrátil zpět na druhé místo tabulky.